prázdniny na exotickém ostrově Tejno. Tam jste se brali. Tati, dívej jo. Na tohle, tady je to boží. Jim přinesou nové kamarády. Ahoj, kámo. Ten je roztomilý. Je to delfín, pojď sem. A neopakovatelné dobrodružství. Našel si vás delfín? Má nás rád. Nejspíš je osamělý. To je výška. To je boží. Neboj, dostaneme tě k tvému hejnu. Jako delfín. V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema.